Tak to bude obrovský porno! Marcel Pešek na vypleném Woodwardu a vidíte sami Honza Čukajnice, Štěpán Tumpak na trojce, Radim Sousedík na dvojce, ale máme tam tak Matěj Chalupřímo. Jdeme na velkou sekci, Honza Čukajnice, Radim Sousedík na dvojce. Máme tady další polet a jdeme se podívat na čelo závodu. Honza Šup 1, Radim Sousedík 2, Matěj Chalupřímo 3, Marcel Pešek 4. No a kdo bude nový mistr republiky? Je to Honza Šup, Praha Řepy. Radim Sousedík 2.